Čau, moje jméno je Paolo, pracujem jako tech lead v rámci Purple Technology a na meetupu budeme rozprávat o event-driven architektuře a decoupled systémech. Čau, já jsem Štěpán Vraný, dělám v Pipetailu Systems Engineera a dneska vám řeknu, jak se v AWSku nechají dělat WebSockety, ale serverless. Tak čau, jmenuji se Anton Lukin, jsem Solutions Architect za Amazon Web Services. Dneska budu mluvit o tom, co jsme představili nové na posledním reInventu. Takže třeba nějaké novinky ohledně Lambdy, Step Functions. Dnešní akce byla super, dozvěděl jsem se spoustu novinek ze světa Amazonu, AWS a hlavně mě to ušetřilo cestu do Las Vegas, takže za mě super. Mně se akce líbila. Já jsem přijela jenom do Brna jenom kvůli téhle akci a protože pracuji v IT, tak jsem se chtěla trochu inspirovat a chtěla jsem si taky z toho něco odnést a podívat se na nějaké nové technologie, které teďka jsou. Já se do Brna strašně rád vracím. Akce tady jsou naprosto úžasné. Člověk má možnost potkat lidi, kteří mají reálné zkušenosti ze serverless. Máte možnost je potkat, máte možnost se poučit, případně si něco nového naučit. Naprosto super, doporučuji, přejďte do Brna.